další video, já, Hýňa, bonus fruit, kde se pořádně vydělávat prachy. Jdou se vydělávat prachy. Jdeme na to. Jdeme. Dneska odcházíme za 5 korun, začneme za 5 korun. Ne, zatačíme 50 na hul to tam. Ne. Kámo, to zase, vole, bude video, vole, na 5 minut, kámo. Točíme zapade jenom, klasicky. Tak jo, syp to, vole, toč to pivo. Hele, do dvojky zapade. Toč to, jo, do dvojky zapade. Tak vůbec jsme nezahřáli ten automat, ty vole. No nevadí, hele, pomeranče. Koukej, 2x. A jedeš, 2x. Kámo, co? Počkej. Co to je za hit? Cože, 800 pade hit. Let's go. Let's go. Máme profit, konec videa, mějte se. Jo, takhle, je to jednoduchý, hele. Ty vole, takhle se dělají prachy, víte co? No a máš na oběd, na zítra, vole. Kámo, 7, ale. Na ty jsem, kámo. Už jdu objednávat boltík a jdem na to, jdu jíst. Můžeme žít jak páni, ale jenom do té doby, než, vole, do poslední točky, Kámo, teď, já už vole. prosím, ať to skočí. Teď už profit není žádnej, vole. Ty vole, a točky za kilo jsou hrozný hazard. To nedělejte nikdy. Jo, ale to jako... mi věřte. Takhle jsme přišli o asi 7, když jsme měli. Točky za kilo, že jo? Pak jsme šli s nulou, no, klasicky. Jako zvrtne se to občas, no. Když ještě pijete, to je to nejhorší. Hlavně nepít a nehrát automaty, ty vole, protože to pak... To mizí a jenom se O, ty citrony! To mohlo být skoro full row. Yes, kámo. Nice. Kámo, čum, ale tady to jede, vole. 3 kila. Pěkný. Kámo, a tam ten hit, ten byl huge jak prase. Ten byl krásný. Jako když tam tady povede ten šašek, vole, tak to je... Kámo, 7 škoda, ty vole. Hele, 2 šašci. Jo! 4x. 1000! Co? 20x, kámo. Jsme, kámo, nice, ty vole. Kámo, tak točky zapade, to jede, ty vole. To jede hrozně. Jako nějaký automat tě mega sežere, ale tady ten tě aspoň jakoby drží prostě, víš co. Ten to chápe, že když bude sypat, tak my to tam prostě nasypeme zpátky, jo. Hele. To je pravda. Nice, kilo. Ale já chci ten skater, kámo. Hrozně chci ten skater. A hlavně podle mě jsme ho točili a vyžral nás, takže máme na něm dobrý RTP. No. Že jsme to ani nevydali, podle mě. Těch třešní, kámo, a ani jednu jsme si nemohli dát, škoda. Ty vole. Kámo, yes, čum tady klam. Nice, další. Dobrý. 350, kámo. A myslíš, že může být víc jak 2x? Počkej, já se rovnou na to kouknu. No může, že jo, když se propojí 2 ty šašci, tak bylo 4x. Takhle, jako víc, jo, ale jakoby nemůže třeba být. Nemůže, asi ne. s jednou. To si myslím, že ne. Kámo, škoda. Tak ale syp to. Skitter, nic. Ty vole, nic. Kámo. Tak. Chlape, prober se. Já jsem už doufal, že tam byl samý třešně, nebo row 7, kámo. Row 7, kámo. Prosím. Musíš to vizualizovat. Aby to ještě úplně krásně, úplně mňam, víš co. Nebyla 7, šešek, 7, šešek, 7. Můžeme začít dělat jak ty NPC streamy, víš co, jak budeme dělat. Ne, to ani nebudu říkat, to je takový bizar, že? No kámo, jsme na 2, vole. Nejsme, to vyhrajeme zpátky, my jen vyhráváme. Tak jo, myslím, že je čas na točky za 40. No, myslím, že je čas, ty vole, zamknout dveře, než přijde exekutor, ty vole. Minimálně nacpat do těch, Měli jsme dobrý hity, ale pak to všechno vyžralo, no. Kokos. Tak kámo. Ty vole. Takže 40 asi není. OK. 40 korun jsme vyhrali. No. Jednu točku a to je fuč, vole. To je fuč, vole, nenávratím. Už je dvojnásobně pryč. Kámo, tak co ti je? Tak asi... OK, 40. Kámo, ty vždycky to chceš říct, vole. Vždycky, když to chci změnit, tak to hodí. A teďka budu držet hubu a nic, tak dej za 30, rovnou to na hůl. Jo. No, na hůl. Na hůl to dolů. Necháme kámo, to chvilku se uklidnit. Škoda. Dobrý, 9. Paráda. Dobrý, to je hezkých 3. Pěkný, ale já chci ty 7, kámo, pojď mi 7. No ale 7 až napade. Jako třeba 500 by nám to mohlo dát, aby jsme zase mohli točit za víc. No, to přivolal skoro, ale 120 nám to dalo. A vůbec se nám nepropojou, no, ty hlavy blbý. Koukám na to, no, ty vole.
Nic. Kámo, co ty sedmičky, nic. ty vole, škoda. Nic. Kokos. Kamaráde, 30 korun není vůbec cesta. Ani no. Jsme Tak na buď dáme litr. za 20 nebo zapade. Bych možná teď jsme to zahřáli, tak zapade. Jo, to, Tam kámo, neříkej mi, že zapade bude nebo nic, prostě to prostě něco musí pade, dělat. nebo jdeme s nulou, vole, když tak no. Počkej, dej ještě jednu za 40, ať se Ale srovná hovno, vole, balans. tebe srovnám balans, vole. Trhu, vole. Teď kámo, RTP zničíš, vole. Jestli vyhrám, vole, za těch 40. Dobrý, vole. My nevyhrajeme vůbec. Jo, To do toho my jdem na nulu, jej. hele, a už jedeš. Kildo, 100 pade. Nice, to pade. Ach ty skater, ale. Kámo, tak co ti je? To je strašně línej automat tohle, ty vole. Hrozně, nic to nedělá. Ze začátku to víš co, nasypalo petelice a zase nás to okrádá. Hele, skater. Pojď. Tak. Kámo, v životě to neudělalo animaci a teď prostě ti to takhle pobejtí. Jo, aby ti to Co řeklo, ať jdeš to do prdele. je za robota tohle? Možná nám to naznačuje, že si máme doplnit balans. No nebo vole, že jdeme s prázdnou. Kokos. No. 4 kila, dobrý. 400 jen tak. Kámo, prostě. oni si... Hele. A Kámo, ono nás to začne bejtit srač. teď na 5 kilo, víš co? teď na 5 kg, víš co, aby jsme tam přidali další litr, vole. Hele. Co ti... Kámo, to bylo rozbitý předtím, nebo mi řekni, vole, co to bylo, kámo? Já nevím, co to je. Proč co to tam teď je. haluzí? A neháže to nic, ale. Teď přesně nás to huklo, no. Ty máš autospiny nebo točíš manuálně? Autospiny. Tady už jako není moc prostor Kamaráde, to děláš si změnit. prdel jako? OK. Tak počkej, já to stopnu a máme 2 kila, tak můžeme nahulit 20 za 10. Nebo 200. Kámo, zapadne na nulu, prostě to jen odmaky ručně. Tak to nebude taková práce. Pojď, Oh, ty vole. co ti jebe? Pojď. Kámo, to je úplně stejný jak minule, zase jsme dostali okradeno. Kámo, co ti jebe? Pojď. Tak to je v piči. Tak teď jsem to zjistil. Kámo, my jsme Ty i vole, chvíli byli dáme pro střih piči. a doplníme litr, nebo to jebem? Já myslím, že bychom to mohli střihnout. Tak střih. A necháme si 1 litr vložíme. Jo. Tak a jsme zpátky, doplnili jsme prachy, máme tady litr. A nevím, no, jestli pojedeme dál zapade, anebo... I když zapade, jako, no, kamo, mohli bychom, víš co, to máš 20 toček, jako z 20 toček by mohlo něco cvaknout tam, ne? No, jako ukradlo nás to pěkně. Tak nebo na 30? A nevím, no, jako 20 mi přijde málo, jako, no. Se mi nechce za 20 moc. A pade je takový jako... Já právě přemýšlím, já nevím. Jako, Tak když nechceš za 20 a nechcem zapade, tak je tady 30 tak jediná nebo rozumná 40. cesta za kilo, ne? 10 toček za kilo. A tak ne, jo. asi, Speciál, vole. Speciál No, za jasně, vole, jednoho ty. odběratele. ne, asi za 30, nebo za to pade, já nevím. Za 30 nebo za pade, nebo za 40 to nikdy nesype, Já- nemůžu zkusit za 40. Jo, to nasype teď, kámo, ti říkám. Kokos, prober se. Ty vole, Kokos. To čo ti jebe? kámo. Pojď nějaký dobrý hit Počkej, by jak to to, je, chtělo. to zarovnám na 700. OK, 40, Klasika, 60, 100. to je Boom. klasika. Máme zarovnáno na 800. Tak 20 teď sypala, ty vole. A jako můžem za 20 točit, ale... Tak jo, dáme za 20, dlouho jsme netočili za 20. Jo. Uvidíme, co se bude dít, vole. Jako, víš co, já bych to klidně... No, tak za kilo. 7 za kilo. Jedeš. Kámo, Ty vole. dá nám to huge hit a jdeme s profitem, ještě ti říkám. Kokos, 3 točky. Tak to nechám na tvých rukách. Kámo, to se moc... Doufám, že máš šťastný klikání, se protože moc- mně se to nelíbí, co to dělá. No... No nic, konec videa, mějte No nic, se. tak my jdeme doplnit další liter. Jeba na to, kámo. ne, už ne. Já už na to jebu, Ne, kámo. ne. Vypínej to rovnou, to Jo, vypínej. dejte like, odběr a máme i Instagram, Instagram, podívejte se na píči, vole. Instagram a sračka je to. Nehrajte tady ten Padus Fruit, ne.